Nepřihlížejme utrpení. Zvíře není věc. Mluvíme za ty, kteří sami nemohou. Bráníme ty, kteří se bránit sami nedokáží. Chráníme zvířata a jejich práva. Klademe si za cíl prosadit důslednější ochranu zejména zvířat, ale i přírody, životního prostředí a krajiny. Zvířata si sama pomoci nedokáží. Buď jejich hlasem. Hlasuj pro jejich lepší život. Bez vaší pomoci se nic nezmění. Volte DSZ za práva zvířat, volte číslo 27.